Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes jsem si připravil tady knížečku, co je po smrti, přátelé. Já vím, je to takový jako zvláštní, ale teoreticky každý na to myslí, co je po smrti, protože nějakým stylem tady prožil nějakou dobu a jestli jsme se tady jako převtělili, tak můžeme se třeba i převtělit, já vůbec nevím a ještě nechci myslet na smrt, na svoji smrt samozřejmě, ale je to takový zajímavý téma. Úvodní slovo. Co je po smrti, to je otázka, nad kterou alespoň jednou v životě přemýšlí snad každý člověk. Smrt neexistuje, je jen převtělení a život pokračuje. To je taková otázka zajímavá. A myslím si, že každýho to tak nějak jako zajímá, toto téma. Smrt neexistuje a budu v pekle ve věčných mukách nebo v nebi. No, tam záleží, jak jsme si vůbec celkově vybrali cestu, jestli budeme zlí nebo hodný, nebo se převtělíme za zlýho člověka nebo vhodného. To je jako v křesťanství samozřejmě. Smrt existuje a je tedy potom konec všemu. No, právě, že tady nějakým stylem jsme a najednou prostě už pak je konec, no, všemu. No. Na tuto otázku se nabízí mnoho odpovědí. Právě, že si říkám, tyto otázky jsou velice zajímavé a já jsem vám to chtěl říct. Každá kultura, ať starověká, východní či křesťanská, má své vysvětlení, své teorie. Ale faktem zůstává, že jsou zcela rozporu s tím, co řekl o smrti Bůh. Tyto všechny teorie jsou totiž založeny na tom, že smrt celého člověka neexistuje. Ty brďo, tak to je jako, je to fakt zajímavý. Tak to si budu muset přečíst dál, jako co tady jako píšou, ale že jako smrt neexistuje člověka, ty brďo, já nevím, jako, ale já si myslím, že smrt člověka jako existuje, ale svým způsobem asi zřejmě se, jak říkám, můžeme se tady převtělit v jiný bytosti vůbec celkově, my to nevíme. My máme tady nějakou teorii a vůbec nevíme o tom. Takže pokud tě to teda zajímá, tak si tady najdi adventime.cz. Já tady nechci jako propagovat knížečku samozřejmě, ale zajímá mě. Takže pokud tě to zajímá, tohle je vůbec celkově zajímavé téma, takže pokud tě to zajímá, tak se klidně můžeš na to zeptat dalších lidí, nebo se poptat křesťanů, nebo tak. A je to docela velmi zajímavé. Takže pokud se ti to líbilo, dejte odběr nebo like a na tyto otázky si musíte říct sami, jestli je ten smrt taková nebo taková. Ale je velmi zajímavá. Takže se mějte zatím. Ahoj.